vážení diváci, vítáme vás u zpravodajství 37. týdne roku 2022, které pro vás připravil tým Strakonické televize. Oldmavý ležák Losterman zvítězil v Žatci. Motocyklové soutěže Šumavou se zúčastnil rekordní počet závodníků. V dalším putování za studánkami si budeme povídat o hradní vodárně. Polotmavý ležák Klostermann se stal vítězem 65. ročníku Žatecké dočesné. V Žatecké degustační soutěži dočesná hodnotí piva 229 degustátorů. Vítězství polotmavého ležáku ze Strakonického pivovaru s jeho sládek Vlastimil Matej proto cení. Vyhlášení probíhá druhý den na náměstí, což je vždycky podsta se tam sejít s těmi sládky řediteli pivovaru a převzít diplom přímo na náměstí v rámci toho festivalu pivního Žatecké dočesné. Degustátoři během dvou soutěžních dnů dokázali spotřebovat 15 000 skleniček. Neochutnávali ale jenom odborníci, nýbrž i žatecká veřejnost. Polovina degustátorů byly odborníci, polovina lejci, takže o to zase větší hodnotu to má, že to není jenom úzce profilová soutěž. Klostermann, který se ve Strakonickém pivovaru vaří od roku 2008, vyhrál v Žatci ve své kategorii již podruhé, poprvé v roce 2016. Před třemi lety zde uspěla i Strakonická jedenáctka. Na Žateckou dočesnou, která patří mezi tři největší akce svého druhu u nás, se přihlásilo celkem 27 pivovarů se 158 vzorky piva. Již po sedmé se uskutečnila vzpomínková motocyklová soutěž Šumavou. V letošním roce odstartoval ze Strakonického hradu rekordní počet závodníků. Dva soutěžních a trialových motocyklů s datem výroby do roku 1975 zcela zaplnilo druhé hradní nádvoří. Pro letošní rok byla pro jezdce na historických strojích připravena trasa dlouhá 95 kilometrů, rozdělená na dvě etapy se zastávkou v šumavském Zdíkově. Z větší části se jede v těch oblastech a v těch úsecích, kde se v těch 60. let jezdilo. Trať staví chlapy, leta ty veterány dělají a jezdili soutěže, takže to má svý opodstatnění, mají k tomu velký vztah. Oproti předchozímu ročníku soutěže byla trať o něco zkrácena. Ta trať už byla moc dlouhá, přes 120 km a starší ročníky jezdců už trošku nedávali tohle, takže jsme zkrátili trať a i jsme ty minutáže na mezičasovýma kontrolama nenašponovali tolik, takže si myslím, že to bylo letos jako season víc i vzhledem k počasí, který poměrně jako přálo. No. Na start náročné soutěže se již po šesté postavil Jiří Janouš z Nového Dražejova s motocyklem ČZ250 Trail. Asi jako jeden z mála si přál trochu jiné počasí. Byl bych radši, kdyby byl déšť, protože aspoň by byla ta trať trošku náročnější. Takhle to nebude zas tak úplně náročný. Václav Zach mladší z Katovic odstartoval do soutěže již po třetí a to na motocyklu ČZ477. Trať si myslím, že po každý je docela dobře vybraná. Vždycky se jede na ten Zdíkov a jsou to úseky, které se v podstatě jezdily v těch 60. letech, takže si to člověk může zkoušet, jaký to tenkrát bylo. Pavel Horešovský ze Strakonic je nováčkem soutěže. Na start se postavil s motocyklem ČZ470, který renovoval přes 10 let. Snažil jsem se z ní postavit takového soutěžáka nebo svazármovce. To bylo kdysi v 60. letech se to vyrábělo pro začínající soutěžní jezdce. Jo. Špatně se schánějí věci už dneska, takže se mi to částečně podařilo. I přesto, že Pavel Horešovský jezdil v mládí motocyklové soutěže, při prvním startu ve vzpomínkové soutěži Šumavou ho doprovázela nervozita. No, mám trému, protože mám s tím nějaký, teď se by mu objevil nějaká potíž, tak možná nedojedu. Musím tam mít málo benzínu, jináč mi se ta teče nádrž. Ale tak tam mám jenom málo, asi třetinu a nevím, v kanestru na zádech si vezu zálohu. V
polovině soutěže čekala jezdce zastávka ve Zdíkově. Zde se mohli občerstvit, dotankovat své stroje, ale také se museli zúčastnit dovednostní bodované soutěže. Důležitá zde byla akcelerace a dobře seřízené brzdy. No tak s těmahle motorkama ta akcelerace a to je docela divočina, protože ty motorky v podstatě nebrzdějí, takže jako když se tam jenom vejde na tu čáru, tak je dobré. Jo. Do Zdíkova se velice rád podíval i Jaroslav Janáček z Prahy. Na trase mohl zavzpomínat na své mládí. Ve Vimperku si totiž odsloužil základní vojenskou službu. Tohle to je 7. ročník, takže jel jsem všechny, no ale bombový, špičkový. Já jezdím i čas od času se zvedu na to ve stopě Zlínský šestidenní. Tam je to taky výborný, je to teda o něco další, 150-170 kilometrů, ale není to tak dobře značený. Tady je to špičkově označený, čili úplně spokojenost. Do cíle 7. ročníku soutěže Šumavou dorazilo 93 jezdců. Mezi nimi byli i členové týmu Ubroušenej Pertinax z Blanenska. Jiří Radkovič se v cíli závodu přiznal, že jízda v terénu na motocyklu Java pro něj byla náročná. Je to upravená Java 354, kde jsou písty souběžné kvůli tahu. Jo, je to spíš taková stavba. Jo, ale podává to solidní výkon, ale ovladatelnost terénu je naprosto mizivá a je to strašně nebezpečný. Jo? Je to dělová koule, která padá a nikdo neví kam. Chtěl bych poděkovat za přípravu pořadatelů, jo, za značení tratě. Mají to náročný a jako vždy odvedli, bych řekl, perfektní práci, jo, co se týče bezpečnosti a hlavně toho značení. Dalším úspěšným členem blanenského týmu, který spatřil cíl soutěže, byl Tomáš Langer s motocyklem ČZ477. Letošní počasí bylo pro tady tu soutěž úplně ideální, protože motorky se stíhaly chladit a my jsme nezmokli a bylo nám tak akorát. No. Nejtěžší úseky jsou asi takový ty rychlý, kdy z rychlého úseku ta trať přejde do kamenitýho úseku, kde motorka přestane držet stopu, anebo je tam někde náhle nějaký rozblácený úsek a samozřejmě tady mě zaujala ta hezká krajina, no, to je Šumavy. Celkovým vítězem soutěže se stal Jiří Buša na motocyklu Java 653, který zároveň zvítězil v kategorii nad 60 let. Absolutně druhý byl Petr Gargulák s Javou 90 Trial a třetí místo si vyjel Karel Taras s motocyklem ČZ 125 Sport. Nejstarším závodníkem byl 79-letý Václav Čihák. Nejstarší motorkou soutěže byla vyhlášena ČZ-125T s rokem výroby 1949. Na jejím sedle absolvoval šumavskou soutěž František Marek. Co dodat závěrem? Snad jen příslib ředitele soutěže pro příští rok. Jestli pán Bůh dá a bude benzín dostupný, to nikdo neví, tak určitě bychom i 8. ročník chtěli udělat tady ve Strakonicích, ideálně samozřejmě v prostorách tohle druhého hradního nádvoří, protože tady ta atmosféra a kulisa je prostě nepřekonatelná. 7. ročník soutěže Šumavou se uskutečnil za podpory Veteránkár klubu Strakonice, města Strakonice, Městského kulturního střediska, Muzea středního Pootaví a obcí Zdíkov a Stožice. A pojďme k dalšímu sportu. Strakoničtí hokejisté si v rámci letní přípravy pozvali na domácí let tradičního soupeře z Vimperka. Pod taktovkou nového trenéra Kamila Šťastného mají za sebou hráči strakonického Ačka již dva přípravné zápasy. V tom prvním porazili Milevsko 5-4 na samostatné nájezdy a ve druhém Vimperk 4-2 v základní hrací době. Kapitán mužstva David Kovář hodnotil výkon po zápase s Vimperkem. No tak oproti Milevsku si myslím, že dneska to bylo jakoby horší zápas pro nás, protože jakoby sestavu máme takovou skládanou, že jo, hodně kluků teď je zraněných, marodí. Ty zápasy vesměs jako byly, by se dalo říct, stejný, že jo, bojovností, herností. Hráli jsme dobře dopředu, ale prostě problémy nám to dělá vzadu, no. Kamil Šťastný se vrátil k trénování po 3leté pauze a nabídku ze Strakonic, co by bývalý hráč, s radostí přijal. Aktuálně se snaží sformovat tým, ale zatím není vše podle jeho představ.
No tak upřímně, abych řekl, malinko jsem v rozpacích furt ještě, nebo pořád ještě scháníme nějaké hráče, scháníme posily. Tým je, bych řekl, až moc mladý, potřeba bych dva starší hráče. Ještě jsme v jednání s Motorem, že bychom dostali nějaký mladý hráče na střídavý start, ale potřeba bych dva zkušený hráče, no ale myslím si, že to bude problém, že to je prakticky neřešitelný sehnat v této době někoho. Kapitán mužstva David Kovář věří, že tým se stihne do začátku krajské ligy dostatečně sehrát. A jako myslím si, že jako si to sedá, prostě ještě to musíme dostat do hokeje, no, do nohou a pak to bude všechno v stopu. V prvním domácím ostrém zápase prověří strakonický tým vítěz loňského ročníku krajské ligy HC Samson České Budějovice, kde hraje nejedna vysloužilá hvězda české extraligy či dokonce zámořské NHL. Boj s těžkým soupeřem čeká strakonické hokejisty při Václavské pouti. Je to furt pouťový zápas, přejde Samson, myslím si, že hodně kvalitní soupeř, zvuční jména a byl by hrát, jako kdyby zase přišlo co nejvíc lidí a podpořili nás k vítězství. No. Atraktivní zápas s týmem HC Samson se uskuteční na zimním stadionu na Křemelce v sobotu 24. září od 17 hodin. Na závěr pro vás máme třetí díl Putování za studánkami, aneb cesta od Strakonické studny až k šumavským pramenům se spisovatelem a básníkem Ondřejem Fibichem. Nacházíme se u hradního jezu ve Strakonicích, který tu již byl ve 13. století, samozřejmě ve své dřevěné podobě. Tento jez měl za účel zvednout hladinu řeky nad hradem, aby se právě mohla skrz pukliny ve skále protlačit do té hradní studny, o které jsme hovořili. Ovšem, tato hradní studna už dlouho nevyhovovala, protože přišly jiné hospodářské nároky na vodu, a tak začátkem 16. století zde byla postavená nádherná vodárna, která byla takovým technickým divem. Spočívalo to vlastně na soustavě lopatek, které měly místo lopatek vlastně džbery, které vynášely na takovém soukolí vodu do věže, ze které potom byla rozváděna především na hradní kašnu, která tam v té době již byla zřízená a kterou možná někteří starší strakoničtí pamatují. Tato věž zde byla až do začátku 19. století, kdy byla zbourána a z této nádherné technické památky nám bohužel zbyl jen tento pilíř, který tady nyní vypadá, jako by spíš podpíral budovu knihovny, ale je to vlastně poslední pozůstatek tohoto zvláštního a zajímavého vodního díla. K řece Otavě vedla brána z druhého a na třetí nádvoří, které tenkrát bylo opatřeno pouze hradbou. Takže když přestala fungovat hradní studna a ještě nebyla postavena vodní věž, vodárny, tak lidé samozřejmě chodili do řeky s vědry. Tato brána byla chráněna takzvanou červenou věží. Je to strašně zajímavý příběh zase o tom, jak potulný kreslíř Johann Willenberg zde někdy po roce 1600 namaloval hrad a přitom seděl na břehu Voliňky v místě, kde byla kdysi vlastně restaurace u Bílého vlka. A na té vedutě je nad střechami vidět špička další věže, o které jsme vůbec nevěděli. A právě fotogrametrická metoda nám umožnila protnout ty přímky vlastně všech těch objektů a najít přibližné místo. Takovým tím vlastně geoprůzkumem jsme zjistili, že v tomto místě se nalázala ta vysoká věž, třípatrová. Zde vidíme pozůstatky těch bočních zdí
a přímo nad námi pod okapem vidíme zbytky trámoví, které vlastně vybíhaly sem jakoby k řece a tvořily strop toho nejvyššího patra té věže. Ta věž byla zvána červená, protože byla vytvořena z cihel v době renesance a také byla opatřena hodinami. Takže už to byl poměrně připichový objekt, který vlastně se během času zcela vytratil z té mapy Strakonického hradu. V dalším díle se ještě vrátíme k Červené věži a s Ondřejem Fibichem se podíváme do míst, do kterých se jen tak každý nedostane. A to je z našeho televizního vysílání ze Strakonic už opravdu vše. V příštím týdnu se ohlédneme za 7. ročníkem Tour de Battaglia, kterého se zúčastnilo 150 cyklistů z různých částí České republiky. A podíváme se na výstavu věnovanou stému výročí založení organizovaného lyžování ve Strakonicích.